Čauky lidi, vítáme vás u posledního videa a dnešní... Hej, to bych tam normálně dal, to budou takový ty behind the scenes, víš co? Ahoj, budu potoka. Tento video je takový rozloučení s tím, že ten týden náš natáčecí byl absolutně super. Protože nejen, že jsme natočili hrozně moc videí, my jsme spolu tam i bez natáčení, jako mě docela prdel tady. A musím teda říct jednu věc, co se mi líbí, bylo to, že jsme úplně krásně, ale krásně překonali rekord mých nejvíc hlednutí. Za což chci poděkovat hlavně vám, protože vy diváci jste to zařídili, že máme takový úžasný čísla teď. Nevím, teďka natočili jsme dohromady 4 videa s tím, že poslední video, to výroční, vyjde vlastně až na 2. srpna. Vlastně bude výročí mýho prvního urbexu vydaného na mém kanále. Vím, že já jsem ho natáčel teda den předtím. Že já jsem pak jako editoval a trvalo mi to tak jako 10 hodin, s tím, že jak jsem tam byl na večer, tak jsem během 10 hodin to pak vydal. Takže to je k tomu. Co bych chtěl ještě jako vypíchnout, je to, že bylo to fakt něco, jako ty paranormální výzkumy byly celkem jako dobrý, víš co, že tam jsme měli nějakou aktivitu, i když ten hřbitov byl takový jako light. Na druhou stranu ten urbex byl fakt jako super, ten se mi fakt líbil. Máš k tomu ty něco ještě říct? Asi tolik už ne, asi si řekl všechno, ale jenom ti chci poděkovat za to, že jsi mě takhle, jsem s tebou tady mohl být a natáčet videa. Pak jsem si to užil. Ale nemáš zač, já jsem taky rád. Taky bych chtěl ještě říct jednu věc. A to, že lidi ještě není úplně konec prázdnin, takže můžeme teoreticky něco natáčet dál. Klidně online, můžeme klidně něco zahrát. No nicméně, já se s váma prozatím loučím. Naše týdenní série je oficiálně u konce. Jak sami vidíte, i bez těch 2 dalších členů to byl banger. Já bych chtěl poděkovat všem fanouškům, tady Pilotovi. Mějte se pěkně a užijte si zbytek těch krásných teplot, dokud můžete, a zase u příštího videa. Čau. Čau.